7, 9. 8, 9.
Počkej. Dobrý, jedu, vole, pinkáte. No, já vím, ale nevadí, stačí to, jak vidíš, tak dobrý. Buďte v klidu, stačí to. Dobře potrestaný. 3-4. Teď se nevím, co chci hrát. Výborně, ale teď jsi dal. Teď jsi dal dobře. 5-4. Dobře, Vašku. Takhle hrajte, to je on čo. Nevadí, byl to kousek, máte nahráno polož. Že a ještě otáhne, pojďte. Výborně. Krásných 3-0.